Ahoj kamarádi, rád vás zase vidím na kanále Omaigo. Oh Jak možná víte, o víkendu se hrál turnaj v Plzni, kde jsem se zúčastnil a v tomhle videu si rozebereme partie, které jsem tam hrál. Respektive převážně si rozebereme partii s Lukanem, to bude taková delší část, a ten zbytek budou jenom takový zajímavosti z ostatních partí. Zároveň v tady tomhle videu můžete získat body do kvízu, tak doporučuji nepřeskakovat a důkladně sledovat. No a protože se informace šíří rychle, tak už se k vám možná doneslo, že na tomhle turnaji se stalo něco neuvěřitelné. Dvakrát se mi podařilo zahrát to joseky, které jsem ty hodiny trénoval a které proti mě nikdo nikdy nechtěl hrát, protože si všichni báli hrát tady tohle napadení. A na tomhle turnaji jsem měl hned dvakrát příležitost to zahrát, protože Míša Tymko to tady zahrál, což asi udělal, aby mi udělal radost. <laughs> a potom Ondra Kachyňa taky. Takže tím začneme mrknout se, jak, co vám všechno ty znalosti Joseky můžou v partích umožnit a jak z toho můžete získat. Takže v první partii je Míša Černý a já jsem Bílej. A hned na začátku tady prostě na, na férovku napadne ten můj roh nízko, což je pro mě výzva to vyzkoušet. A to Joseky se odehraje. Bohužel teda pro mě Míša zahrál teďka tady tohle bloknutí. A já jsem spíš studoval tohle natažení, což je přišlo, že mám v sobě víc zajímavých variant. Nicméně, tenhle tak jsem taky trošku studoval a matně jsem si pamatoval, že když se odehraje tady tahle sekvence, tak to teďka ten bílý může tady střihnout, na rozdíl od té situace, kdy tenhle kámen je tady výš. A ten důvod je, že když je to tady nahoře, tak ten černý tady může dost snadno ožít jo, a tady může tak volně podskočit, zatímco v tady téhle variantě by tomu tak nemělo být, protože tenhle stojí na lepším místě. Než si to rozebereme, tak se pojďme podívat, jak to teda všechno dopadlo. Já jsem se přirozeně natáhl, on to šel stejně zmenšit tady. Já pomalinku začínám váhat, do čeho jsem se to pustil, protože tady ta moje skupina nevypadá úplně živě, ale tak asi Katago to nějak vymyslelo, tak já to taky vymyslím, že jo? Tak tady dělám dobrý tvar. On se mi tu ohýbá. Jako v tuhle chvíli už mi bylo v zásadě jasný, že se mi aj mezi touhle skupinou a tady touhle skupinou vyhraje černý. Tak co jiného bych mohl dělat, než zahrát tenhle klemp? On se ale spojil. No a teď rázem jsem moc neviděl benefit toho se tady podpojovat, protože on může zahrát třeba sem a stejně neuteču. Tak jsem tady skočil já, on mě sebral tenhle kámen a teď je teda ta moje skupina mrtvá. Uvnitř oh my go probíhá zmatení, co jsme to udělali. No a nenapadlo mě nic lepšího, než zahrát tenuky. Prostě se tady natáhnout a doufat, že třeba někdy časem to tady dokážu nějak skvíznout nebo využít toho, že to bude muset tady dobírat. No a tady je teda první část kvízu, premiéra tady tohoto Joseky. O kolik bodů si myslíte, že to je a pro koho? Kdo tady v téhle situaci vede? Samozřejmě odpověď nám dá Katago. Jestli se trefíte na bod přesně, tak získáváte dva body a jestli jste plus minus tři, tak máte jeden bod. Tak snad jste si to rozmysleli. Já v partii jsem si myslel, že prohrávám teďka tak o 10 bodů, což je solidní začátek na to, že to byl můj trick play. Ale podle Katago je to jenom 7 bodů. Že teďka vede černý o 7, takže ta partie je relativně hratelná. No, co se teda pokazilo? Musím říct, že Míša to zahrál dobře, že jsi tady zahrál to a tady a potom se tady snažil zvětšit si nějak ten prostor, to dává smysl. Teďka udělal teda malou chybu, že zahrál sem a já jsem udělal velkou chybu. V tuhle chvíli, co jsem měl udělat, bylo zahrát tady tenhle propuš a že logicky ten černý by odpověděl, já bych zahrál sem a teď najednou ten černý nemůže už hrát tady tohle přiložení jako v party, protože ho tady takhle střihnu. Že, a když mě střihne, tak ho seberu. Takže rázem musí hrát jenom nějaké takové trapné kosumy. No a to, když teda nějak pokračuje, tak ten černý tady nemá za stolik svobod, jak vidíte. A nakonec to dopadne tak, že tady to je nějak seky mezi těma skupinama. Teoreticky nějaké psychoko, ale ne úplně. A tady ta černá skupina je dost mrtvá, takže ten bílej stojí dobře teďka. Ne nějak fenomenálně dobře, něco jako o tři body. Já bych teda řekl zase, že bílý vede o víc spíš. Takže tady tohle byla chyba a vlastně Míša mi dal tu možnost zahrát sem, což já jsem neudělal, protože jsem si nechtěl ucpávat svobodu. A byla to teda hrubka. Místo tady toho je teda lepší za toho černého začít tímto tahem, protože když se od to odehraje následovně, tak se vlastně dostane do té varianty, co chtěl. Jo, a protlačí to S8. Samozřejmě ten bílej to tady může nějak bloknout, ale černý to tady střihne a dostane se v pohodě ven. Takže tohle je taková zhruba vyrovnaná situace. Můžu říct, kdo je lepší tady v tom boji, ale jak vidíte, jestli tohle je optimální varianta, tak tenhle takto opravdu není žádný trest, je to jenom nějaká možnost. A no, moc tím ten bílej neviděl, Takže tohle byl můj první fail. On tady pak šel ožít, to už teďka nemá moc na výběr, to bohužel musím zahrát takhle a šel mě zabít. Tenhle klem byl za mě taky dobře, abych mu tady zrušil tvar. A na tady tento klemp může zahrát bílý protiklemp a následně takhle tu skupinu skvíznout, že ho tady hrozí atary a spojení, takže ten černý se tady musí krýt, bílej zahráje tady, černý dá sem. A bílej dělá zeď do světa, s tím, že teďka vede černý o něco jako tři body, takže ještě jsme to udrželi docela důstojně. I když teda jako mít plán, že <laughs> udělá takovouhle zeď a černý dáme tak jako obří roh, no já nevím. A když by zahrál tento tah, tak je v pořádku tady jenom pušnout, s tím, že ten černý to dost možná tady přidá tah kvůli nějakým malým adži v rohu, bílej vyskočí a zase tohle je jenom o pár bodů pro černího, protože ta zeď je opravdu pěkná. Takže vlastně to, co jsem pokazil, bylo, že jsem si tady zabil ty adži, tady tímto tahem když už tak jsem to měl třeba nechat stát, ať ho to znervózňuje nebo něco, ale ta myšlenka měla být už obětovat tady tyhle kluky. No, naštěstí potom v partii to nějak pokračovalo dlouho vyrovnaně, ale Míša si udělal víc slabých skupinek, takže se mě to vedení nakonec vrátilo a zvítězil jsem. Tak jo, ať to máme pohromadě, pojďme teďka mrknout na hru z posledního kola, kterou jsem hrál proti Ondrovi Kachňovi, Kachně, co znáte ze streamů. A ten taky právě o se mnou odehrál tohle Joseky, i když ono vzniklo z toho vysokého napadení, tak se to nakonec přetransformovalo do toho stejného, s tím, že teda teďka tento kámen je tam, kde chci a ne tady. Takže to má být ta varianta, kterou mám trošku líp nastudovanou. Tak zase pojďme se podívat, jak to dopadlo. A budete zase hádat, o kolik to je budu pro koho. Já jsem zahrál tady, on tu zvětšuje ten prostor, já jdu ven, on dává kosomidlo, já se tady spojuju, On to tady tak si dělá základnu a přikládá tu. Na to já musím jít ven, protože ta moje skupinka má málo svobod. Takže ti tři se musel obětovat. No a teďka jsem zahrál tady, abych se ho pokusil nějak skvíznout. S tím, že kachna se tu jde ven. A po nějaké době tady teďka to moje ponuky umírá. Ale našel jsem tady ještě takový tesuji střih Po kterém Kachna to tady sebral Já jsem ho střihl a jak vidíte tak najednou tahle skupina má nedostatek svobod Takže jsem zahájil tady ko o Jenomže v situaci kdy nemám koho rozbit takže to není zas takový terno A tady bere já hrozím tady on to samozřejmě musí vyřešit A já získám druhý tah tady vlevo nahoře Takže Druhá varianta tohle Joseky zase skončila takže jsem tady udělal zeď a umřel jsem uvnitř. Ale získal jsem na to nějaký tak na druhé straně, tak se vás ptám, kdo myslíte, že v téhle pozici vede a o Tak snad jste si to rozmysleli. Další nejlepší tah teďka za bílýho, co jsem zahrál, je hrát tady. A v tuhle chvíli vede bílý o sedm bodů. Takže tohle Jose Kidom pro mě dopadlo dobře, i když samozřejmě jako vypadá to docela komicky. No, pojďme se podívat, co se tady semlelo teda. Jednak Kachna tady zahrál trošku netypický tah pro mě, já jsem znal spíš tady tuhle variantu, kdy potom to následuje tak jako zajímavě, už jsme to tady párkrát měli, a teďka ten bílý tak chytá toho černýho nějak, a tohle je teda něco novýho, tak jsem to tady zavřel, protože očividně tady tenhle tah cílí, že jo, že mě tady půjde střihnout. On zahrál takto. A teď tohle je první chyba toho černého. Místo toho měl zahrát sem, Jenom čistě užít tu svoji skupinu. Já tady vyskočím, on tady vyskočí. No a je to taková prostě skákačka. Bílej je asi lepší o něco, protože ty jeho kameny mají lepší tvar. Myslím, že vede o něco jako tři body v katago. Tady tahle oběť působí zajímavě, že to tu chytne, ale ty tři kameny jsou za prvé málo a za druhé tady tohle je opravdu výborný tah. Zdá se, že nejsilnější tah, co ten černý mohl teďka udělat, je tady pušnout nahoru a potom se tu spojit aby si přidal co nejvíc svobod skupině a tady tenhle můj střih vlastně už nebyl relevantní, já už to neskvízuju tady těmahle tahama vlastně. No a podle Katagoby teďka měl hrát bílý tenuky a vede prý o tři body. Uh, no, já bych zahrál spíš to spojení, on by tady skočil. A teď, když tady budu ožívat, tak je to vyrovnaná partie, když zahraju tenuky, tak je to prý o něco lepší. Takže tohle by bylo ten tak za černýho. A tím, že Kachna zahrál takhle a nechal mi tenhle blok, tak najednou má dost málo svobod a já ho tu můžu drsně skvízovat. Teď tady jsem teda objevil to ko, který jsem hnedka zahrál, i když se neměl ko hrozby. Ale měl jsem tady ještě lepší možnost si myslím, co udělat a to je bloknout to jenom zvenku. On se spojí, já zahraju sem a on bude hrát někam jinam. A teď schválně, podívejte se, jak to tady je? Jestli tady tohle je černého území, nebo ne? Na první pohled se zdá, že jo. Ale hele, co já mu tam můžu udělat, a to je teda bolest, si myslím. To tady můžu střihnout. Jo, ne teď, někdy v pozdější fázi hry. On to tu bude brát. Já dám Atari. On se spojí. Já dám tohle Atari, on se spojí. A teď tady tenhle knedlík není mrtvý. Já teďka můžu zahrát tohle kosumy. A co na to ten černý chudák může udělat? Když mě píchne třeba tohle oko, tak já se tady můžu jít podpojit. A on nemá svobody na to mě rozpojit. Takže tohle a tady v zásadě nemůže hrát, respektive by hrál ko o tady tu skupinu, to riskuje mnohem víc než já. Takže jediný, co může udělat, je to jít tady sebrat. Já ale udělám oko, a on zase mi to tady nemůže píchnout, protože se podpojím. Takže vlastně to dopadne takto, a tady tahle neuvěřitelná věc ještě ožije. Takže tohle jsme si všimli až v rozboru po party, tak je škoda, že jsem to střihl, protože tohle by byl ještě větší masterpiece. Jinak potom teda vedu a cítím se dobře, protože jsem cítil, že tohle moje opravdu funguje fajn. A ukážu vám jenom, jak to pokračovalo, protože že vyhrát s mojem, to je prostě vždycky radost. Tady mi šel ten černý sebrat tyhle tři kameny a udělal si tady takový trade. Takže v zásadě černý tady má na čtvrtí lince takhle krabičku, i když teda ten stancan mu tam furt vysí. A já mám mojo. Pak mě tady šel takhle stlačit. A já jsem jenom budoval, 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 tady jsem vzal roh, uzavřel jsem si krabici, a myslím si, že teďka vedu o něco jako 20 bodů, protože prostě tady ta krabice je příliš velká. <laughs> Takže tohle bylo velké přesvědčivé vítězství s tady tímto Joseky. Potom jsem hrál, v druhém kole jsem hrál s Petrem Koubou. Tu party asi nemusím ukazovat. Tam se stala chyba v Joseky a skončila velice rychle. A tady v tomto takovým starším obskurním joseky s tímhle střihem, se tam něco spackalo. A ukážu v rychlosti partii, to jsem hrál proti Zbiňkovi. Zbiňek je fakt zajímavý hráč, má čtvrtý dan, vy ho znáte, je to zlodrak, že jo? Teďka smuforu rozebírám nějaký partie z týmů. No já mám pocit, že i když má teda čtvrtý dan, tak na tu pětku má, nebo brzo bude mít, že hraje fakt dobře. No a tuhle partii jenom teda ukážu a nebudu moc rozebírat, taky si nejsem jistý, jestli ji mám dobře nahranou protože to byla partie z nedělního ranního kola a v Plzni jsme pili Gambrinu z Nefilter, což na mě nechalo neblahé následky trošičku. Každopádně sledujte, co udělal Zbiněk. Je černý. <laughs> tady něco zkouším, ale tentokrát neměl jsem třikrát za turnaj Vánoce. Zbiněk to tady sevřel, já jsem zahrál sem. A tady udělal takový první blafák, bych řekl. On nejdřív zahrál tady. Ale potom udělal tak, haha, já doopravdy mě zajímá ta levá strana. Aby potom, co jsem ho rozdělil, tak v zápětí se vrátil zase zpátky do toho rohu. Nechal se tu zavřít, ožil. A překvapivě takhle jde hrát. Je to něco jako o půl bodu bod pro bílýho, takže nic hrozný. Já jsem pak zahrál sem, on se sevřel. Udělal jsem si tady základnu. Většinou, když bývám unavený, tak hraju tak jako pevněji než normálně, abych hnedka někde neumřel. On vyskočil, tady už si nejsem úplně jistý tím zápisem, ale takhle nějak to snad bylo. Pak jsem to tady takhle zaklopil a Zbyněk zase freestyler vzlétl na pátou linku. z mého pohledu jsem si říkal, to působí spíš jako blbost, měl by hrát něco jako tady, ale OK, další prostě inovativní tah tak jsem mu tam skočil, že jo, na pátý lince si budovat území nebude, on to tu zavřel a já se starám o tu moji grupu. A teďka hnedka další už čtvrtý zmínku v originální tak zahrál tenhle shoulder hit, to jsem absolutně nečekal a myslel jsem si, že se odehraje něco jako tohle třeba a on tady pak takhle odskočí, což mimochodem podle katago je vyrovnaný, ale zbyněk zahrál další pro mě překvapit tak tento push, já jsem se tu ohnul a zase další prostě plzeňský blafák, tady mně přišlo, že těmahle kamenama se mě snaží něco říct, že tady bude dělat zítku, že jo? Ale rázem otáčí a hraje tu kosumy. S tím, že nejenom, že je to nejlepší tah, ale je to i nepříjemný, protože když se tady spojím a vyskočím, tak on udělal docela velký roh a ta moje skupina furt nežije. Takže navzdory blafáku jsem nucený hrát takto, a vlastně dělá tu zítku stejně jako předtím, ale sebral mě tu kámen. A já jsem tady napadl. A teď zase, myslel jsem si, že mě nějak sevře, ale zmínek ukazuje takový otcovský klid tady, jenom bere to území, já se rozšiřuju. A tuším, že snad partie pokračovala takhle. Dál už se nebudem koukat. Každopádně během velice málo tahů mě zmínek asi čtyřikrát překvapil a v tuhle chvíli vede prý bílý o jeden bod. Takže opravdu nemusíte kopírovat to AI, stačí když jste silný a pak si můžete dělat na tom gobanu co chcete. Takže opět smekám tady Černýmu za jeho kreativitu a my se dostáváme do poslední hry, kdy jsem se utkal s Lukášem Podpěrou. Tak jo, tak jsme se dostali k final bossovi Lukášovi a uvidíme jak jsme s ním bojovali. Mm, tahle partie je opravdu šíleně složitá a já si myslím, že přesahovala dost naši úroveň, že jsme tam udělali hodně chyb a je opravdu hodně propočtová a myslím si, že nemá moc smysl se tím zabývat, ale pro diváky byla myslím, že dost spektakulární, takže uh, si ji projdeme tak spíš bez nějakého většího, hlubšího rozebírání. Já jsem teda Černý, zahrál jsem tohle moje oblíbené Fuseky. A tady jsem ho sevřel. Jak víte, tohle fuseky bylo teďka nedávno v partii mezi Shinjincem a Ktě, co jsem tady rozebíral a Lukan zahrál taky ten tah toho Šinžince, s tím, že jestli si dobře pamatujete, tak potom ta partie pokračovala tady takhle následovně a Černý hrál někam jinam. Jenomže já jsem si říkal, že když zahraju tohle, tak to bude přesně sedět Lukanovi do karet rozbil mě tu moji stranu a udělal tady stabilní skupinu, která ještě ke všemu dělá body. A já vím, že v tom videu jsem říkal, že tady tohle je v zásadě jediný tah, co jde hrát a opravdu jediný, jakože, co Katago nejvíc važuje, ale nechal jsem si jako stvíčko, že dehrát hrát i tady tento tah, který je o něco horší, ale teoreticky ten bílej pak není tak stabilizovaný a můj cíl bylo, ať tady ty bílé skupiny tak nějak běhaly. A tím, že se bude Luka muset bránit, tak třeba, třeba něco, že? <kým> Takže tak, tady Bílej vyskočil, já jsem pomalu odskočil, to je trošku zvláštní tah, on teďka jde na druhou stranu a podpojil se, což já teď nemůžu rovnou stříhat a hraju takový pěkný tvar a Bílej tady odskakuje. Teď je ta pozice úplně vyrovnaná a asi nejlepší, co bych mohl udělat, i když tohle nakopnutí je v pohodě, je teďka hrát tenuky. Jenomže, protože jsem netrpělivý, tak jsem ho tady šel rovnou takhle střihnout, abych mu rozdělil ty jeho skupiny. A vlastně nějakým způsobem splnil ten můj cíl, že ty skupiny poběží. Že? Ale tím, že jsem tu bílý mu dal to ponuky takhle brzo, tak ta skupina je fakt relativně silná, takže to není zas takový úspěch. Tady hraju tak pomalu, jako starý děda, dělám precizní oko a taky se snažím tomu bílýmu rušit tvar. Uh, je to pravý chyba, měl jsem hrát nějak aktivně. Asi to dává smysl, že vlastně tady to takhle můžu hnedka přejít k stavění zdi a útoku. No tak, vital point je vital point. Lukan vyskočil, já jsem zahrál další velice podivný tah, který jak vidíte, tak hraju blízko jeho ponuky. Ale ta moje myšlenka byla, že když on to blokne, já tady se stoupím, tak tahle výměna trošku pomáhá tomu mýmu rohu. Najednou tu nemá body a když zahraju sem, tak je ještě furt mrtvej, takže jako nějakým způsobem udržuju tlak. Zatímco když dám někam jinam, což by bylo teda lepší <laughs> podle Katago, tak jsem si říkal, že časem bude možná moc zahrát sem, tím prostě ožije, už nebude na co útočit a ještě mě pak rozbombarduje ten roh, asi trošičku šmilná představa ode mě, teďka když se na ten tak koukám, tak není tak velký a ta rychlost na mapě nebo na gobanu Se uh, si určitě cení, že jo, teďka bych dal zase sem, takže to tady jsem se trošičku jak rozhodil, no a moje chyby vedou k něčemu takovýmu, že prohrávám zhruba o 2-3 body, nic hroznýho. Luka mě tu přitlačil, já jsem ožil, on vyskočil, já jsem vyskočil, on mě pípnul, já jsem teďka se tady buď mohl spojit nebo ho pípnout, čímž ho trošku posílím, rozhodl jsem se nakonec pípnout a oddělit ho. O, on dělá krásný tvar a já jsem zahrál sem, což podle mě dává smysl, rád bych tady nějak nahodil nějaký černý, nejenom abych zničil území, ale ještě že jo, se dívám po tady té jeho skupince, na kterou bych rád zautočil. Lukan tady pušnul, skočil sem já jsem tady vyskočil a on to tu zavřel. Zatím vše působí tak nějak normálně, teďka jsem měl trošku dilema, jak tady hrát, ale přišlo mně, že když zahraju prostě jednoduše sem a on mě tu sevře, že ani si nejsem úplně jistý, jestli je to dobrá výměna za toho černého, protože jsem mu teďka stabilizoval tu skupinu. Katango ukazuje, že to dobrá výměna je, že později tady je pořád hodně adži v tom jeho tvaru a přece jenom tenhle blok mu dost ten roh, takže to se měl udělat. Nicméně jsem zahrál další velký tah a Lukan se teda vrátil tady, všechno to zatím dává smysl. Tak a teď go quiz. V téhle situaci, když byste byli černí, tak co byste udělali? Buď skok do rohu, nebo tady takový pušnutí s tím, že se pokusíme zneužít ten bílý tvar tady. Nějaké funky přiložení, jakože kdo ví. A nebo... A to je všechno. Tady tohle jsou tři možnosti. Tak schválně máte, dostanete jeden bod, když uhádnete tu nejlepší. Tak si to rozmyslete a jdeme na to. 3, 2, 1, teď. No, v téhle situaci si myslím, že tahy A a C nejsou moc dobrý a správně ten tah B. Já jsem ho samozřejmě nezahrál. Ale ten důvod je takový, že vlastně teďka v tuhle chvíli tady má černý dost slabou skupinku tady, která tu jenom tak vysí. A samozřejmě já bych chtěl tady útočit nebo útočit tady, ale s tou slabinou v zádech to moc dobře nejde. Proto ten tah A je úplně mimo. Vyžeru jenom nějaký roh, ale pak budu sám pod tlakem. Tah C je ten, který jsem zahrál, a já jsem si totiž právě nebyl úplně jistý, jak to tady tlačit, moc jako dávat mu ty body zadarmo se mi nechtělo. A říkal jsem si, že třeba, když loupnu tady tenhle kámen, tak víte, jak třeba se to takhle nějak propojí a najednou tady budu mít body, když to zahraju nějak šikovně. Tak to byl můj chytrý plán, který samozřejmě úplně selhal. A nejlepší, co tady může teda ten černý udělat, je zahrát jenom tenhle push. Když se to ten bílý pokryje, tak černý může skočit a velice přirozeně se dostal vlastně sem a může utočit na toho bílého. Zatímco, co by zahrál spíš ten bílý, je, že zahraje tady, ale to tu můžeme pušnout a střihnout. Vždycky bacha na tady ty střihy z té třetí linky na druhou. Bílej se spojí, my tady pušnem, dáme atary, atary a tady přiložíme. Samozřejmě toho bílého nechytneme, ale skvízneme. Takže rázem po nějaký takovéhle kombinaci, když se podíváme, jak to dopadne. Jo, tady to bych si samozřejmě nevyměňoval a nechal bych si to na později. Tak tady ten bílej nemá moc bodů, černý je jasně živej a může si najednou vyskakovat po tom gobanu. Kdo ví, třeba hrát tady nějakou takovouhle hlubokou invazi teďka. Takže za ten tah je jeden bod a ti z vás, co ho našli, jak jste silní, je to dobrý tvarový tah. No, takže já jsem zahrál sem, s tím, že jsem se snažil pomoct tady těmto mojím skupinkám, že jo? A dopadlo to přesně naopak, než to jsem chtěl, protože Lukan zahrál velice správně a čistě mě tady rozdělil. Na tenhle skok, který měl ambice se podpojit, mě odpověděl. S tím, že já, i když jsem se tady snažil nějak útočit a stříhat ho, tak Lukan zahrál dobrý tvar, spojil se, já jsem se spojil, tady jsme se natáhli a šel mě rozdělit. A po pár tezích vidíte, k tomuhle se dostanem, že jak jsem plánoval, aby se tady tahle spojila s tady touto a vyřešil jsem si tím problémy, tak teďka naopak jsem udělal ten přesný opak, že mám slabou skupinku vedle mé druhé slabé skupinky, takže ta partie už je teďka o 8-10 bodů pro Bílýho a je to katastrofa. Takže prostě tohle bylo naivní. Tady mě pobavil Lukan během partie a jsem se smál, že zahrál tady tohle hane. Já jsem to bloknul a pak nezačal hrát to ko. Jo, tak ty jsi mě chtěl ukázat, že tam je ko, abych se tam teďka spíš pojistil, proto ty tady hraješ. A Lukan se higněl, ale po party mě řekl, že vlastně to mělo význam, to co zahrál, že na tady ten tak může hrát černý taky sem, počem je to v tom rohu seky. A on vlastně chtěl vědět, jestli zahraju tady nebo tady, takže absolutně ra racionální otázka, jenom Omaigo oh nechytlo vlak. No potom teda nás tady rozdělil, přežívá s tou svojí skupinou a já jsem teďka úplně rozstřelený, protože, protože mám všude slabiny. Mě tady takhle Lukan sevřel, já jsem věl, situace se stále jenom zhoršuje. A vlastně, co Lukan mohl teďka udělat, je nehrotit to. Vlastně on je všude docela v pohodě a začít hrát tady tohle ko, s tím, že teďka tady má hodně hrozeb na nějaký výjezdy, a nebo on v partii takhle výjížděl, já to samozřejmě nemůžu bloknout, takže musím dát tohle Atari a on to tady takhle projel, já jsem to ještě v gote musel dobrat. A teďka mě tady mohl takhle zrušit tvar, a natáhnout se s tím, že vidíte, že tady tahle skupina mě umírá a nezapomeňte, že tady tenhle bílej záškodník, co tady je, tak může pořád ještě vyjet, když tady bude silný okolo. Takže a i tady si může natáhnout a pak mě bude umírat tady ta levá a tady ta pravá. Takže teď je to skoro o 20 bodů pro toho bílého. A to všechno kvůli jednomu blbýmu tahu. Naštěstí pro mě ale, Lukan mi tady nezničil ten tvar, ani nezačal hrát toko a zahrál tohle Hane, po kterým já jsem se tady dokázal stabilizovat s tou mojí skupinou, jakž takž. On se tu pokryl a já jsem se dostal do konce k vybrání tady toho, tohohle kamene. Takže rázem tenhle problém jsem mi vyřešil, tenhle problém jsem mi vyřešil a už zbývá jenom toko, tak začínám tak nějak lapat podechu. No ale stále je to o něco jako o 8 bodů a kdyby teďka Bílej zahrál jenom tohle a tady tohle tady a donutil mě tady tak potupně v gote ožít, a tak najednou je tady spojený, nemá žádný problém, tohle kotu prostě vysí, až mě to vybouchne a může mě teďka jít ničit tady tu vrchní stranu a to ten černý nerozchodí. Naštěstí pro mě ale, že Lukan hrát rovnou ko a po tady tomhle střihu mě tu vlastně trošku posílil ten tvar a já jsem jako kohrozbu mohl zahrát takto, s tím, že teďka je ta moje skupina tady živá a naopak, teďka, když se tady natáhnu, tak rázem bílý má dva velké problémy, že jo, tady tohle a tady tohle. Takže Černý dostává šanci a teďka je partie, že Černý vede o 0,3 bodu. Takže posledních pár rozhodnutí Bílého mu postará celo 20 bodové vedení. Lukan tady užíval, já hraju dálko, on to tady posiluje. A já teď zahajuju útok buď na tady tuhle skupinu, nebo na tady tuto. No a teďka se dostáváme do tady toho pravého horního rohu, který mě tady Lukan psal na Facebooku, že hodnotil jako jedna z jeho nejhorších sekvencí za poslední dobu. Takže aj sedmý dan se občas utne. Zase analyzovat to je dost složitý, ale tak myslím, že ten feeling z toho můžete chytit. Bílý tady hraje cool tah na hlavu dvou kamenů a černý, protože mu přijde, že nemá moc co ztratit, tak se snaží tady vzdorovat. Neodpovídám, abych bránil území, jdu mu tady dělat střih on hraje kosumy a já hraju tak drze sem s tím, že hrozím, že ho tady zase střihnu. Že když bych se dostal na tah, tak tady takto je tu třižený. Lukan si to ale nenechá líbit, nebude se tady nějak trapně spojovat a přikládá sem a stříhá mě, aby získal nějaké atary v tempu a vyskvízoval mě tu s tím, že pak tady má třeba tohle přiložení. Na to většinou, když vás takhle někdo střihne, tak nejsilnější tak, co můžete zahrát, je natažení což v tomhle případě je taky nejlepší tah. Lukan mě tady tak nějak straší a já to tu beru. Ale není všem konec. Tady je totiž Atari a výběr, po kterém mě tady pořád hrozí nějaký střih. Ale černý se tady rozhodl zase vzdorovat a střihnout toho bílého. Což vede k takové situaci, že Bílej to tady vpravo vezme zpátky a Černý se napojí, ale Bílej má pořád velký problémy, protože když zahraje tady a Černý zahraje sem, tak to působí, že celá tahle brambora tu umře, že jo? Takže opravdu Bílej to tady nezahrál nejlíp. Takže to chtělo za toho Bílého zahrát nějak jinak, ale jak? A i Katago to tady tu sekvenci moc nedává. Já myslím, že to asi nemusel tak hrotit, no, že se mohl tady prostě spojit s tím, že do budoucna má furt tohle přiložení, případně nějaké ty prasy tady a takhle by byl asi víc cajku, no. Nicméně jsme říkali teda, že Bílý se tady nemůže spojit a Lukan přichází s kreativním tahem, což je tady tenhle puš, který jsem neviděl a je myslím, že dost chytrý, protože když bych to teďka vybral, tak on mě dá takhle Atari ze spodu, a ožije mi tady. Což se mi moc nelíbilo, že bych přišel o všechny tyhle body. Samozřejmě tahle skupina tu teďka dost vysí taky a furt tady tahle není živá, takže ono by to furt možná bylo dobrý za toho černýho, ale mně se to moc nelíbilo. Takže jsem se tady natáhl, že budu bojovat dál v tom ko. Pušl tady, vybral to. Tohle je kohrozba. Beru to. Lukan tady přidává tah, já to vybírám a on tu ožívá. Takže to dopadlo nějakým takovým kompromisem, že já jsem udržel ten rok, když tady přidám tah, a Lukan tady přežil. No a teďka v téhle situaci tady má Černý fakt jeden dobrý tah, který jsem naštěstí nějakou záhadou objevil. A když ho uhádnete, tak dostanete dva body. Ti, kteří ho už viděli v hospodě v Plzni, tak máte jeden bod zadarmo, blahopřeju. Jenom napovím, že teď je ten tah se nachází někde v tady tomhle kvadrantu. Vlastně má ambici řešit tady to ko nějakým způsobem. Zamyslete se. Já si myslím, že je to možná nejlepší tah zatím mé kariéry, takový lokální propočtový. Ale kdo ví? Protože pro jednou fungoval, na rozdíl od těch ostatních tahů. Tak jestli jste se zamysleli, já to ukážu ten tah za toho černého a i Katago tady svítí, že je nejlepší, je zahrát tady tenhle divný prázdný trojúhelník. No podle mě jenom špatný hráč může najít. <laughs> Samozřejmě oh My oh prázdný trojúhelníky má zkušenosti s nima, takže tady tyhle tahy vidí. Co je na tom tak kouzelného? No kouzelný na tom je to, že když se to odehraje jako v party, že bílý to tady vezme, černý to střihne, bílý to vezme, černý to střihne, tak tady ta skupinka za toho černího je živá, že jo, tady se nestíhá ten bílý pospojovat. A naopak, tady ta bílá nahoře není živá, takže tady bílý musí teďka přidat ještě tah. Což znamená, že v téhle variantě černý v sente vyřešil toko a už se tady o nic nemusí trápit. OK, a tak proč se tady ten bílý jenom nespojí? Protože i tak, když já to třeba teďka vezmu, a bílý dá někam jinam, tak díky tady tomuhle tahu tu má černý tohle kmínění, po kterém tu udělá tomu bílému falešný oko. Teoreticky, kdyby byl černý echt drsnej, tak by tady mohl hrát asi rovnou a rozjet nějaké superko o celou tady tu zónu, jo? protože vidíte, že ten bílej nežije. Takže v zásadě tenhle tak ožívá v sente. Díky tomu jde teda černý do velkého vedení. On bílej by mohl doufat, že má tady aspoň kompenzaci, že až časem někdy v koncovce na to dojde, tak může zahrát tady, černý to rozdělí a bílý tady ožije v tom rohu. Jenomže to není pravda, protože když zahraje ten černý tady to sestoupení, tak následně tímhle tahem může píchnout oko tomu bílýmu. Jak vidíte, tak je to tady mrtvý. Takže vlastně po pár tazích jsem tady zahrál jako kohrozbu a tím vlastně uzmul celý tento roh. Že situace vypadá slibně, ale nikdy nepodceňujte Lukana. Já to zvím líp než kdokoliv jiný. Lukan vždycky nějak zabojuje. Nejsem jsem to vybral, Lukan tady ožil a teď přichází takový vyměknutí. Já jsem si myslel, že říka vedu o hodně, tak jsem to tady dobral a dokončil jsem tohle ko. Ale zdá se, že je to dost pomalej tah a že jsem tady nemusel tolik spěchat. Místo toho se mohl zahrát něco takového a mít ambici buď rozbombardovat tady tohle území, nebo zaútočit na tady tuto skupinu. To by bylo lepší pokračovat tak aktivně. Takže tady jsem vyměkl a ztratil jsem dost svého vedení. Rázem je to jenom o 10 bodů. Což 10 bodů je samozřejmě hodně, ale biojomy plus proti Lukanovi v koncovce, že jo, to není nic. Takže musím hrát naplno. Proto jsem zahrál tuhle invazi, Tady se nějak snažím přežít. Tady, jak jsem to zahrál, tak je ta sekvence v pořádku, ale Kachna mě pak v hospodě ukazoval tady tenhle tah rovnou, když vás tady ten bílý blokne a fakt vypadá, že je docela dobrý. V Katago to modrý tah, vlastně ten rozdíl je v tom, že tady není to Atari, no já nevím, je to podobný. Je tohle se děje, On tady na mě útočí a hraje drsný tah a samozřejmě černý má lika problémy, protože mu umírá tahle skupina a zároveň tady tahle není ještě živá. I když má ty dvě ponuky, tak tady tohle není oko, ani tohle zatím není oko. Takže i na to je potřeba dávat bacha. Takže to se takhle hraje, tady nějak se teda snažím přežít a Luka mě tu stříhá s tím, že mě přišlo, že když zahraju jenom takhle měkce, tak možná mi to nebude stačit na vítězství. Takže jsem se tady natáhnul tím, že mi neumře nic. Takže hrajeme na doraz. Lukan se tady spojuje, samozřejmě kdyby nějak ztratil tempo, tak tady je taková klasická vazovačka, takže se tady musel pokrýt. Já to tu beru. A teď zase v tuhle fázi tady mám teďka jednu, druhou a třetí slabou skupinu, co musím nějak zvládnout řešit. A jak na potvoru, Lukan nachází skvělou sekvenci, hraje tenhle střih a rozpoutává tady ko. O tuhle skupinu. Teď je to teda souboj na ostří nože zase. A po pár tesuji, tohle jsem se naučil od Ilí Šikšina, to ko dopadne tak, že černý umře. Tu -du Ale zabije tady tuhle skupinu. Takže nastane tady takovejhle trade. No dobře. Tak bílý hraje sem. A tady zápis partie končí, tuhle chvíli vede černý o sedm bodů. Na konci se ucpaly tady všechny tyhle svobody. A protože to bylo to biomy, tak jsem si nebyl úplně jistý, jestli vedu, A myslel jsem si, že spíš jo. A měl jsem před sebou těžké rozhodnutí, když se vyplní tenhle neutrál, musí tady ještě černý zahrát do toho území nebo můžu zahrát Tenuky. Zkuste si to spočítat. Tady můžete vybojovat poslední body do kvízu. Jestli učíte správně, jestli tam musím nebo nemusím hrát, tak vyhráváte dva body, pokud špatně, tak nula, ti, co to viděli v hospodě, jeden bod. Tak přemýšlejte, myslím, že je to docela zajímavý sumego, možná tak na úroveň první dan. No, já jsem už skoro chtěl hrát Tenuky, protože jsem nechtěl ztratit ten bod, kdyby náhodou to byla půlborová partie. Počítal jsem to asi čtyřikrát a nakonec jsem se donutil to ještě spočítat po páté a ještě že jsem to udělal. Celou dobu jsem totiž počítal tuhle variantu. Bílý zahraje sem, já to píchnu. Teďka tady hrozím, že udělám dvě oči, takže on se spojí. Já to vezmu. On to musí píchnout, já se spojím. No a teďka to, bys toho rád udělal seky, takže jsi to udělal oko a jak vidíte, tak o jednu svobodu můžu dát tady tohle Atari a funguje to černým. Takže jsem si myslel, že tam nemusím hrát. A na poslední vteřinu jsem si ale uvědomil, že bílý může místo tohoto tahu zahrát sem, což taky hrozí na dvě oči. Teď se tady spojí, vezme to. Já to spojím, on se spojí a teď je to seky. Jak vidíte, ani jeden nemůže sebrat toho druhýho, a tím by se mě vypařily všechny body v tomhle rohu a černý by prohrál. Ani tahle sekvence by mi nepřinesla moc štěstí, protože zase to vede do situace, kdy to bude seky. Takže oh my go, na poslední vteřinu tady zahrálo, přidal jsem tady tah a zvítězil o 5,5 bodu nakonec. Takže to bylo velký vítězství a myslím, že ta hra byla zajímavá. Tak doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se vám líbilo video a Příští týden na streamu asi v pondělí. Čaute.